Sjedeš rychle? Sedni si normálně a hezky jeď. A rychle, jo? Ukaž. Pa, pa, čau. No a ukaž, jak lezeš nahoru. Pojď mi to ještě ukázat, jak lezeš nahoru. Výborně. Pozor na hlavičku. Zase jedeš? Do kamínku. Do kamínku, jo. Tak ahoj, Kubunko, ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. Ježiši. Já jedu o kamínku. No.